Dnes vás čeká průzkum tajemné vily zubaře v Itálii. Jedná se o vilu, kde jsme před 2 roky zažívali paranormální jevy na vlastní kůži, a to i bez jakýchkoliv ghost huntingových přístrojů. Zde jsme poprvé zažili kroky a chůzi kohosi neviditelného, šeptání potichého hlasu ze zdi a samovolné otevírání dveří a oken. Rozhodli jsme se do vily znovu vstoupit a pokusit se řádění entity zaznamenat na kameru. Jo, už to slyším, no. Vyvrzání, že jo? Kámo, děláš si prdel? Ta skříň se teď sama otevřela, vole. Ty jsi to neslyšel? Kámo. Ty vole. Kámo, počka, to by mohly být urny. No jo, to jsou urny. Lidi, napište dolů do komentářů, co to je. Záběry, které jste právě viděli, se nám opravdu staly a neměli jsme z toho dobrý pocit. Když u tohoto videa dáte přes 20 000 lajků, tak zde přespíme. Je to jen na vás a nyní jdeme na video. Čau, já jsem Denny, vítám vás u novýho videa. Jsem tady s Huhem. Čus. A my jsme se společně vydali do Itálie, do jedné z nejděsivějších vil, kterou v podstatě asi známe. Je to opuštěná vila zubaře. Jsme tady, kam, kolik je hodin? Na to. OK, no. 2.45. To není úplně ideální čas asi, ale čekají vás Davida. První je tohle, což je průzkum. Celý to proběhneme, pojíme si něco k historii. Jediné, co k tomu můžu dodat, je, že ta vila je opuštěná více jak 30 let a od té doby stále chátrá. Je teda ve výborném stavu a co mě už teď děsí, kámo, než to společně projdem, je to, že se před 2 rokama tady děli paranormální jevy. Já jsem na to točil video. Šák jsem na tenhle obraz. Zalehly mi uši. Jakmile jsem ho odchlopil, začalo to syčet. Který tam nebyl v úplně ideální kvalitě, bylo to točení na telefon, protože jedna z paranormálních věcí, která se nám stala, je, že po cestě, jakmile jsme z té vily odešli, měli jsme komplet video, tak jako točíme teď tohle, tak záběry zmizely. Nikdo nic nemazal, na paměťovce už to prostě nebylo, nešlo to dohledat a proto jsme přijeli znovu, kámo. Teď to jdeme ověřit, tentokrát už se nám to snad podaří. Jak lidi, koukněte taky do popisu, tam najdete naše sociální sítě, naše Instagramy, podpořte nás, dejte nám follow, kupujte popřípadě náš merch, abyste nám mohli v podstatě dál umožňovat cestovat trošku, že jo, s Huhem máme ještě namířeno na Sardiny, že jo. Yes. A uvidíme ještě, jako uvidíme. Tam to bude taky velký. Ten budget tam ještě úplně není, ale kvůli jednomu průzkumu, kam letět na Sardiny, nevím, no. Tak dáme to. Uvidíme, podle toho, jak tohle vyhypujete, dejte like, my jdeme na to. Jedna z věcí je, že po celém tohle tom baráku jsou vyvěšené fotky toho majitele. Majitel byl vlastně zubař, který zemřel roku 1913. Myslím si, že tohle to je on. Kámo, pamatuješ si jméno toho majitele ještě? Ale La Ferrari by to měl být. Kámo, myslím, že to je Italo, ale tady to někde i napsaný na těch chodbách. Všude jsou vlastně jako ozdobný zdi a tohle to je on, Italo Ferrari. To Ferrari, ale tu firmu nevlastnil. A tak takový Ferrari v Itálii bude? Je jich hodně, no. Je to něco jako u nás třeba Novák nebo... Tohle mimochodem je další fotka, kámo. Tohle pravděpodobně bude jeho otec, protože ta fotka je dohněda. To je ještě starší než ta černobílá. Kámo, pojď se na to ty knihovny, víš co? Víš co, takovouhle ohromnou knihovnu? Tady asi byly přesýpací hodiny. No byly tam hodiny, ale ty lidi jak dnešní většinu hrabujou. Tam ta lokace totiž byla nedávno docela jako líknutá, ale... No, moc se to nezbylo. Víš, proč zmizel ten zvon? Protože byl masazný, že jo? Kámo, víš, co to chceš? Bydlet v baráku, kde máš vytesanýho lva prostě před schodištěm. OK, takže vcházíme do obejváku. Ukáž, hej, jo, tady majitel. Jo, tady asi fotka pana majitele. Jinak tady tohle, co to je obejvák, v podstatě tehdy v Itálii, tam stavila je z roku nějakého 1750, opravdu extrémně starý. A dřív to bylo tak, že obejvák bylo místo, kde se scházela celá rodina. Hráli tady třeba společenský hry, četli. Měli tehdy ohromný knihovny, kámo, což je vidět třeba tady za mnou. Víš to? To je ústý. Zkus si hraje, kámo. Shit. Kámo, se rád na to, víš co, protože v těch okolních barácích kdo si řekne, že ve vile, kde 30 let nikdo nebyl, najednou někdo hraje na piano, vole. Je to divný, ale to říkám. Cukrmlejnek. To jsou urny, kámo.
Kámo, počka, to by mohly být urny. No jo, to jsou urny. Lidi, napište dolů do komentářů, co to je. Kámo, tam mi neříkej, že frér tady má prostě urny. Jo, hle. Kámo, není tam popel toho týpka. No je. Kámo, to jsou 100% urny. No jak se otvírají, ale? Babička jednou, nebo prababička vyhazovala většinu na půdě. A bylo tam právě tohle a říkala mi, že to je urna. Tady vedle se jde do zubařské ordinace. Chce se nám tam jít? Jak jste viděli, tak ty dveře jsou zamčený. A ne, že to budete dělat tak jako většina lidí, že zamčený dveře huhu, co většinou dělají? To nedělejte, jo. To je riskantní. To nemůžete dělat hlavně doma. Hlavně na těch urbexech. Můžeme klidně říct, že včera jsme byli na jednom průzkumu, byla to opuštěná psychiatrická léčebna, potkali jsme tam skupinku asi 4 Italů. Jsme šli, že jo, jsme se s nimi pozdravili, říkáme, že točíme video, že v pohodě. A hrozně byli zvědaví ten ghost hunting, že jo. Tam byly jedny dveře, které byly zavřený a nevěděli jsme, kam to vede. Přišel jeden z těch Italů, huha, posunul na stranu, kámo. Víš co, vypadal něco asi jako já. A jenom povídá něco italsky, tak říkám, co mluví blázen. Najednou ty dveře vykop a úplně jako... Rána, vole, jako hovado. Řekl kam... open, tak jako jsme šli dál, no. Aspoň vy nebudete takový hluváti a nerozbijete věci. Myslím si, že tahle stavila opravdu jedna z mála baráků, který jsou opravdu zachovalý a či tady vezmu do ruky třeba tyhle noviny z roku 1990, víš co? Tak asi si můžete udělat obrázek sami. Mimochodem po celém baráku, ty docela creepy, jsou osobní dokumenty, osobní dopisy. Jo. Kámo, ty zvuky tady. Kámo, máš ta okenice. Jako úplně, jako kdyby někdo otevřel a zavřel. Jako uvidíme, no. Zatím ten podstatím jsem ještě safe docela, ale až uděláme druhý díl s tím. Kámo. Kámo, OK, to musím natočit, vole. Ta okenice, kámo. Jako vrže to, pravděpodobně je to vítr, ale... Ale i tak je to kvůli. Asi pojem dál, kámo. No to není moc vidět, ale je tam 1836. Kámo, to je dobrá. Kámo, knížka z roku 1836. Tady po celém baráku jsou fakt hodnotné věci, takže my nebudeme líkovat lokaci. Ale třeba tahle ta váza, kámo, jenom. To je starožitnost. Je to... ozdobný a vlastně i ty sloupy. Tu vilu po smrti toho otce převzali jeho dva synové. Měl ještě jednu dceru, ta teda se odstěhovala do zahraničí, protože tehdy bylo daleko lukrativnější jít do jiných zemí. Nějak tohle bude nějaká, možná prádelna, řekl bych klidně, kámo. Víš, tady se topilo, tady se možná sušily nějaké věci, takže klidně bych řekl prádelna. Jo, a tady skládali třeba to oblečení. To je ta gynekologická místnost, kámo. Víš, co jsem se dočet, že právě tady v téhle místnosti probíhaly potraty. Ne, že se tady rodilo. Ale vlastně vedle byl zubař a tady v této místnosti probíhaly potraty. Což je docela hustý, že to ještě zachovali. Je to už hodně tvrdý, takže je to fakt starý. Ale kámo, ta televize. Odborníci, co se vyznáte v historii, z jakého roku je tenhle televizor? A kámo, co mě nejvíc fascinuje, jsou tyhle ty pichle. Budou, kámo, nějaký... Tam vidíš i ročníky, vole. Chytrý knížky o tom, hele. 1812. 1843, 1838, 1837. 1812, kámo. 1812, asi nejstarší. Teda 209 let, vole. Kámo, to jsi vzal domů. 209 let stará kniha. Tak to je hustý, vole. Kámo, to... 1807. 1807? Yes. Tak to je ještě starší. Proč tady vlastně ten zubař měl tolik knížek? Studoval jsem to, je to hlavně z toho důvodu, že dřív nebyl Google, žádný internet. Lidi se vzdělávali nebo se chtěli něco naučit, tak četli, jo, kámo, ten týpek čet jako fakt hodně. Myslím si, že ji hodně věděl, byl vážený tady v okolí, protože měl vlastně sídlo hned vedle hradu. A myslím si, že tehdy byl dost za vodou, protože tam stavila, kámo, v té době. Víš co, ty obyčejní rolníci, ty bydleli tady v těch slámnicích, které se pomalu rozpadly, že zafoukalo, yes. A tenhle frajer. Ten si žil, no, ale taky si myslím, že uměl asi dost věcí, no. Takhle, přátelé, dřív vypadal Google, Wikipedie, takhle to dřív vypadalo. Tady jsme teda v místnosti, kde měl svoji zubařskou ordinaci. A tyhle ty věci, které tady byly, tak legálně získal v aukci jeden Ital, který nás kontaktoval, protože vlastně se dozvěděl o našem prokletém muzeu. A my teď s ním jednáme jakoby o koupě, takže snad to vyjde, držte palce, protože tohle... byl fakt sakra masakr. Bodo, je to creepy, kámo. Jiný jste vlastně zbyla tato skřínka. Pravděpodobně z toho důvodu, že už je vysklená. Ale jsou tam ještě nějaký zubařský utility.
uvnitř další knížky. A tenhle ten kamrlík, tam jenom jako nakouknem, se používal k tomu, že se třeba mil si tam ruce, nějaký nádobí tam měl, knížky. Tohle není úplně jako chutný, víš co? Myslíš, že tady probíhal potrat? Ta krev tady vytýkala. A dole tou hadicí to vlastně sbírali do kýble. Pojď. Jak můžeme nakouknout ještě do sklepa. Každý barák v Itálii tak měl sklep, který nebyl creepy, ale vlastně sloužil to jako vinárna. Že mě posítí, tady byl džbán s pivem, teda s vínem, ne s pivem. Že Italové milují víno, takže tady toho měli spoustu. A jak zajímavost, Hul si všimnul toho, že to kámo na skále, vidíš to? Yes. Všude kolem, jako když to otočíš, tak všude kolem prostě je skála a pak až jsou teprve cihly a kamení a takový věc. Což je hustý, že když si postavíte barák ve skále, musíme nahoru. Tady je moje voda. Jo, to je moje voda. Moje voda tam je. Takže teď jdeme do druhého patra téhle vily. Všel jsou kámo nápisy, vidíš to? Yes. Jestli umí do italsky. Omover, de i Monti. Přeložte nám to do komentářů, prosím. OK, druhý patro. Tady měli svoje ložnice. Byl to asi jeden z nejhonosnějších pokojů, ten za chvilku najdem snad. Tohle byla jaká chill místnost, víš co? Tady byla kuchyně. Takhle dřív vypadaly kuchyně, kam podívej se na tu lednici, víš co? Koupelna, ta už asi po rekonstrukci. Kurňa. Paučina je vlastně. Jako šatna? Šatna. Kámo. To. Slyšel jsi to? Co? Úplně, já nevím, jak to říct, kdyby se zavíraly dveře nebo něco takového. Jako pravděpodobně to může být průvan, dneska dost fouká. Tady jsme v jedné z ložnic. Tady máme skříň ještě. Tady odsadlem, tady se můžeme jako klidně zkrášlit. Upravit, jo. Jedno takzvaně. A pojď, jaký měli stropy, ale. Kávo, fakt pěkný, no. Ta skříň je docela creepy. Shit. OK, jdeme dál. Kámo, jo, už to slyším, no. Jí vrzání, že jo? Kámo, děláš si prdel? Ta skříň se teď sama otevřela, vole. Ty jsi to neslyšel? Jako slyšel. Já jsem tam nebyl, vole. Ta skříň se sama otevřela. Já jsem ji teď zavřel, kámo. OK. Tady, v téhle místnosti možná uděláme ghost hunting pak. Rozestavíme noční kamery. Tady to, pravděpodobně tady to bude, no. Ty vole, nevím, no. Fakt to nemám dobrý pocit. Kámo, slyšíme kroky, vole, normálně. Jsi to neslyšel teď? Přemýšlím, kde jsme, a už se tady pomalu ztrácím. Labyrint jak svině. To je taky jedna z ložnic. Počkej, co to je, vole? To trošku vypadá jako nějaký, vole, ghost box. Ukaž to. To je rekorder, ale podle mě, si myslím. Made in China. Sunpad. To si myslím, že nějaký jako diktafon, že třeba dřív neměli možnost, tak si něco nahrát. No, reálně, já slyším kroky. A není to ten papír, ale nevím. Ne. Kamu ti říkala, že tady v týhle to není v pohodě. A to jsme ještě ani nezačali ghost hunting. Mimochodem tohle se dřív používalo, kámo. Šperkovnice, ne? Jo, tohle byla šperkovnice. Když je brutálně těžká. Jako jasně, máme zaplacený hotelos, ale tak jako... Ale tak jako přespat tady, to bych dal za nějaký počet lajků, ne? Ty OK. Tady se hezky vyspíš, pojď se na ty matrace, ty mě koučky. Tak za 20 lajků. 20 tisíc. Teda jo, za... Jestli. Tak za 20 tisíc lajků tady v té vile přespíme, nevím. Jo, hecneme to. Takže je to na vás. Tohle je ta hlavní ložnice. Tohle vlastně byla toho zubaře, tady měl si manželku vždycky večer. Mimochodem, víš, co je docela creepy ty boty, víš co, že to je fakt jako... Yes. Tohle prostě měla ta paní na sobě. A vždycky je dobrý se chovat těm věcem fakt s respektem, neníčit nic, nebrat nic, protože vás to fakt může dohnat. Vás to může vyloženě vyhnat, tak jako, jako nás včera v té psychiatrické léčebně, pokud jste ještě neviděl ten livestream,
A hodím vám do popisu link. Ale tady je fotka nějakého klučiny. To mohl být asi jeden z těch synů. Dost pravděpodobně. Všude jsou vlastně náboženský obrazy. Všude byli hodně věřící a... Kam posím jenom tuhle ložnici ještě, prosím. To je fakt kroky, tohle věc. Co? Kroky. Tam půjdeme, ale za chvilku. No. Pojďme jenom natočit tady ty postele, tam za chvilku půjdem, kámo. Mě úplně znepokojuje všude ty osobní věci a dokumenty toho majitele. Víš co, tady prostě jsou novinové články. Fakt všude je to fakt jako nábožensky založená rodina. A jelikož tyhle ty kámo věří v Boha, pravděpodobně, tak věří v to, že když člověk zemře, tak se převtělí a je z něj dušeno, entita. Určitě. Shit. Kámo. Ty vole. Ty krávo. Tohle mi nedělej, prosím už. Kámo, slyšíš to? Já to slyším, vole. Já to slyším, kámo, já nestíhám vůbec vole natáčet. Kámo, ten má chůze. A tady tu ránu, vole? Zrovna, když jsme byli v tom pokoji s těma osobníma věcma. Ty dveře, celou byly v pohodě. Nikdo se jich nedotk. Přesně tak. Rána jako svině. Už tam nevím, že jsem paranoidní. Kámo, truhla, tam většinou měli nějaké jako přikrývky třeba. Lidi, to je právě přesně to, jak každý říkáte, že ty videa fejkujeme, nebo takové věci, ale tady to sami vidíte. Točíme to, prostě točíme a stejně si to budete říkat, že to je nafejkovaný, že tam jsou provázky, to si musíte prožít, jo. A jestli si teď ještě někdo myslí, že to je nějaký provázek, tak ti ukáže, ti huhu, huhu z tebe udělá provázek. Yes. Si takhle, kámo. Jak tady jsme tady asi, to je šatna, řekl bych, ne? Další. Určitě. Po té skříně, to je vlastně ta stejná byla tam. Točit. Kámo, zase. Já to slyšel teď. Lidi, jdeme se teď podívat tam, odkud jsou ty kroky. Když vám jsme prošli asi všechny pokoje, nahoře ještě půda, tam nic není. Pojďme dolů. A tohle to vlastně byl ten průzkum. Děláme si nějaký závěr, kámo, jdeme na ghost hunting. Tohle jako byl hell. Tak jo lidi, prošli jsme celý house, jak jste viděli, většinou to bylo něco možná, co jste třeba vy neslyšeli, protože používáme mikrofony od Rodeu, že jo? Lidi, kteří jsou tam bez drátu, je vlastně snímají právě jenom náš hlas, nebo tvůj, můj, že jo? Máme každý svůj. A uvidíme, co bude slyšet jako okolo. Slyšeli jsme fakt reálně kroky, chození nahoře se nám v pokoji, kde jsme teda asi neměli co pohledávat, začali zavírat prostě okenice, začalo tam třískat. A jeden záběr byl mega creepy, viděl jsi ten hadr, jak tam vlál na těch dveřích? Kámo. Ty vole. Ty krávo. A teď tady při vlastně natáčení našeho závěru jsme našli růženec, což je jedna z věcí, které když najdete, neberte si ho nikdy sebou. Lidi. Kámo, děláš si prdel. Tohle je masakr. Kámo, máme kroky. Uděláme rychle závěr, kámo. Má samozřejmě respekt před těma entitama tady, protože tuhle tu vilu obejvá ještě nějaká entita, která v té rodině pravděpodobně tady možná umřela, nebo se vrátila prostě do toho baráku to hlídat. Mám spoustu zpráv od lidí, kteří se sem třeba vrátili a dělali tady prostě kraviny, ničili třeba ty hodiny, nebo tady něco fasovali a vlastně zažívali třeba podobné věci jako my. Přesně tak. A růženec, kámo, nechám ofiko tady, jo, tady pověsím na hřebík. Pokud někdo objevíte, kde je tahle lokace v Itálii, najdete růženec tady na zdi, tak ho vyfoďte. Na to krásně. My jsme jako reálně, denně, my jsme byli nahoře, tak jsme pozavírali všechny ty okenice a najednou slyšíme nějaký rány, že by se otvíraly ty okenice, nebo jestli to jsou ty skříně, co tam bouchaly. Takže tady to fakt jako není sranda. Díky lidi, že jste to sledovali, že jste vydrželi až do konce, dejte like tam z toho videa, že jsme teda se sem odváželi, což je docela jako, nechtěl jsem se moc, ale šlo o to, že dva roky zpátky se to video prostě smazalo. Já jsem ho chtěl natočit znovu, protože to on to bylo, kam tady mám si největší respekt, protože to on to bylo reálně. Je to asi nejlepší zážitek z Urbexu za tím, co jsem byl, jo. A řekl bych, že se uvidíme u druhého videa, který bude Ghost Hunting. Těšte se na to, koukněte do popisu, tam jsem já, Hugo a ostatní kluci, celý s námi do té Itálie a uvidíte, co tady tak děláme, no. Jasně. Takže. Zase kam. Jdeme na Ghost Hunting. Mějte se hezky. Zatím. Čau. Čus.